Ahoj, zdraví tě Adam Vojnar a dneska se podíváme na strategii činky. Strategii činky popsal výborně Nassim Nicholas Taleb v této knize Antifragilita. A strategii činky můžeš využít takřka v každém rozhodování, když stojíš před nějakým rozhodnutím. Buď to v zaměstnání, v podnikání, nebo třeba v investování. Pojďme se teda na to podívat blíže. Pohybuješ se na jedné straně, anebo na druhé. Když seš před rozhodnutím, například, jestli máš investovat, tak použiješ strategii činky v tom smyslu, že na jedné straně si extrémně dáváš pozor na to, aby si cokoliv ztratil ze svého investičního portfolia. To znamená, že investuješ třeba do státních dluhopisů, o kterých se mluví, že to je asi nejlepší nebo nejzajištěnější investice, do které můžeš investovat. Ale nepřinese ti tolik peněz. To jsou dluhopisy. Na druhé straně, třeba vyznáš se trošku ve startupech, víš, jak investovat do startupu, znáš některé společnosti, tak investuješ do startupu. U dluhopisu můžeš získat třeba 1% zhodnocení ročně svých investic. Tady třeba investuješ 95% svého portfolia. To znamená, že o tyhle peníze skoro nemůžeš přijít, protože to je jedna z nejbezpečnějších investic, která existuje. Na druhé straně do startupu investuješ 5% svých investic, ale tady výnos není omezený. Skoro. Výnos je skoro nekonečno, protože ta společnost může být na začátku ohodnocena na 1 000 000 korun a ve finále 500 000 000 korun za pár let. To znamená, že tvoje investice zde je velmi riskantní, ale pokud se to podaří, tak docílíš zisku za vlastně celé tvoje portfolio. To znamená, že ti to vynahradí i tady tyhle super zajištěnou investici. Co je potom uprostřed? Uprostřed je drtivá většina všeho, do čeho můžeš investovat. Uprostřed jsou potom fondy jakéhokoliv typu, buď to se středním rizikem, malým rizikem, velkým rizikem, to je jedno, nebo nemovitostní fondy například, nebo zlato třeba, nebo stříbro. Nebo zde může být investování například do akcí. Jinými slovy to znamená, že uprostřed máš docela velké riziko, že s tvojí investicí se něco může stát, že můžeš o některé peníze přijít a výnosnost není tak velká. Většina lidí ale dělá tu chybu, že to investování pojmou z opačné stránky. Oni na jedné straně kontrolují veškeré letáky, třeba Kaufland, Tesco, Lidl, a aby se snažili ušetřit každou korunu. To není špatné, ale na druhou stranu potom veškeré vydělané peníze, které mají, třeba desítky nebo stovky tisíc korun, investují do něčeho, kde ty peníze můžou veškeré ztratit. To znamená, že na jedné straně se snaží ušetřit každou kačku a na druhé straně investují veškeré svoje portfolio do něčeho, co nemají pořádně prozkoumané a co třeba není vůbec zajištěné. Dalším příkladem může být hubnutí. Když si se říkalo před 15-20 lety, že zhubneš nejlépe, když máš tep kolem 130-140 tepů srdce za minutu. Potom ale přišly nové objevy a přišlo se na to, že nejlépe člověk zhubne, když střídá tepovou frekvenci během toho daného pohybu. Na jedné straně se pohybuješ, třeba běžíš úplně pomaličku, lážo, plážo, a máš tep pod 130, třeba 120. Jdeš, jako by si šel z rychlejší chůzí. A na druhé straně zasprintuješ, rychlý pohyb. To znamená, že ty střídáš vlastně období, kdy relaxuješ při tom pohybu, a na druhé straně, kdy tu tepovou frekvenci vyženeš úplně vysoko, co to jde. A to je přesně strategie činky. Vyhnout se tomu průměru. Vyhnout se těm 130 až 150 tepům srdce za minutu, protože tam, pokud ta tepová frekvence během půl hodiny nebo hodiny toho pohybu je neměnná, tak ten organismus se na to přizpůsobí a hůře hubne. Ten organismus je lepší držet na jednom extrému, to znamená, že skoro jdeš, místo aby si běžel nebo jenom vyklusáváš, a střídáš vyklusávání ze sprinty. A na druhé straně sprint 180. To, co je uprostřed, tomu je třeba se vyhnout. Jeden příklad může být třeba z partnerského vztahu, kdy žena si vybírá muže, kde by na jedné straně chtěla mít někoho, kdo se dostaví vždycky na čas, vždycky přinese domů peníze, je poctivý, je na něj 100% spolek, umí se starat o děti a tak dále, takový profil účetního nebo ekonoma v bance,
A na druhé straně bych chtěla někoho, kdo je třeba jako rocková hvězda, kdo je ten rebel, někdo, s kým nebude mít nikdy klid. Určitě znáš knížku Tima Ferrise, 4-hodinový pracovní týden. A co tam Tim Ferris doporučuje? Doporučuje pracovat 4 hodiny za týden, to je to, co dělá on, a zbytek týdne má volný. Zabývá se něčím jiným, něčím třeba kreativním. Nebo třeba může lenošit celé dny, nebo cestovat, nebo jezdit po světě a plavat v moři. To je úplně jedno. Pít koktejly od rána do večera. Na jedné straně teda on využívá strategii činky tím, že extrémně pracuje a je efektivní, a na druhé straně využívá ty dluhopisy, ten klus s tím tepem 120. Každopádně se vyhýbá tomu středu. On se vyhýbá pracovní náplni, kdy je člověk neproduktivní. On se vyhýbá klasickému zaměstnání někoho, kdo přijde do práce a jenom běhá s telefonem, aby vypadal, že v té práci něco dělá. Na jedné straně je extrémně vytížený, ale i efektivní. A na druhé straně tu většinu část toho týdne může strávit jakýmkoliv způsobem chce. Cestování, koukání televize, sportem. To je úplně jedno. Jestli se ti tohle video líbilo a strategie činky tě nějakým způsobem zaujala, dej like tomu videu, dej sdílet, anebo dej koment, nech koment pod tímhle videem. Mě zajímá, co si o tom myslíš a jestli strategii činky třeba už používáš v životě a nic nevěděl třeba o tom, že se to jmenuje strategie činky. Já ti díky za sledování tohoto videa a uvidíme se zase za týden. Ahoj.